Hej lidičkové, dostáváme se opět do té fáze, kdy budu muset zase něco okomentovat ohledně herního průmyslu a tohle nebude úplně tak ludologické video, jak by se mohlo na první pohled zdát, protože budu rozvíjet něco, co jsem natočil před několika mnoho lety, možná si pamatujete, udělal jsem video s titulem Proč by člověk vůbec měl hrát videohry? Parafrázuju trošku, ale myšlenka toho titulu je stále stejná. V tom videu jsem si vzal na paškal, proč si člověk vůbec vybírá zvolit si tenhle ten koníček, který veřejně provozuju od roku 2011 a soukromně od roku 1993. Ti pozornější z vás ví, že demografie Tartaruscast je trošičku vyšší a začínala být i trošičku vyšší už v dobách začátku, kdy standardní kanály věnující se hrám se pohybovaly v teen age, nejsilnějším procentu. U nás na Tartaruscast to však je, že nejsilnější demografie je 35 až 45 let. A nedávno dokonce jsem dostal komentář pro člověka, který sám o sobě teda napsal, že mu je 46 a vyjádřoval se k problematice her a tak podobně. A já osobně jsem se střetl s relativně agresivně položenou otázkou, proč bych se ve svým věku pro boha snad věnoval videohrám, nebo v Čechách se spíš používá výraz, že o počítačovým hrám. A jsme tady opět. Tématu neznalí lidé se opět ptají, jak je možné, že dospělý člověk svého věku, denně pracující, život žijící, by hrál něco tak dětinského a primitivního, jako jsou videohry. Ten samotný člověk samozřejmě usedne večer k televizi k fotbalu a pořvává na televizi nebo dělá podobné, daleko normalizovanější aktivity, které jsou daleko méně přínosné než hraní her. Tak pojďme na to. Byl jsem přistižen během hříchu proti normalizačnímu myšlení, přátelé. Stejně tak jako hraní videoher se totiž pohlíží ještě na jednu věc. Byl jsem přistižen při malování miniatur. Wargaming. Tabletopová miniaturní hra. Battletech. Oh no. Věta pronešená samozřejmě při přistižení tohoto malování byla, jestli mi je 5 a proč to jako dělám. Pravda, mohl jsem zvolit nějakou elokventní odpověď, jakože Wargaming vznikl v roce 1824 jakožto dílo dvou pruských důstojníků, kteří to prezentovali jako strategický manuál formou hry a uchytilo se to natolik, že tak vznikl samotný žánr ludologický, ale to by trvalo příliš dlouho, tak jsem prostě řekl drž hubu a zavřel jsem dveře. Dnešní normy stále, jako normy před 10 a více lety, nemají pochopení pro vaše koníčky, pokud nejsou nějak normalizované jako ono zmíněné posedávání s kamarády v hospodě a sledování fotbalu a pořvávání na jednotlivé hráče, přičemž všichni zúčastnění v tom pohřbávání by nebyli ani schopní kopnout do míče přes jejich tukové vložky. Takže tu moji odpověď jsem neuvedl jen tak. Ano, naprosto jednoduše můžete odpovědět drž hubu, co ti do toho je, protože tohleto je můj koníček a já se mu nyní teď hodlám věnovat a absolutně nezajímá mě, že by mě někdo soudil. Nicméně pokud chcete být trošičku vychcanější, použijete samozřejmě ten argument vzniku Wargamingu v roce 1824 a ještě k tomu přidáte třeba H.G. Wellse, autora Války světlů, jak hraje Little Wars, což je napoleonská simulační wargamingová hra, je přitom i vyfocený, nebo třeba Peter Cushing, kterého znáte nejvíc asi jako Grand Moff Tarkina, jak si barví svoje miniatury na velice podobnou hru. Paradoxně je, že když se mě něco zeptá, co čtu zrovna za knížku, a řeknu, že science fiction a konkrétně Battletech, tak to beru jako úplně něco jiného. To, že to je úplně to samé jako ten mini wargaming, věnuju se koníčku, dvojtečka Battletech, teď jsem maloval miniatury do Battletechu, teď čtu knížku Battletechu, je vstažně úplně něco jiného. A za každou z těch věcí jste odsouzeni úplně jinak. Ba, za tu knížku nejste odsouzeni vůbec, pokud nenajdete na někoho z těch, oni pořád existují, mudrců, který vám zakazují číst fikci a chtějí, abyste četli vědecké posudky a tak dále a tak dále. Těm lidem říkáme nudní. A u her máte to samé. Když na svém počítače sledujete nějaký podcast, nebo koukáte, dejme tomu na F1, na závody, naprosto v pořádku. V momentě, co si pro svoji zábavu zvolíte interaktivní kus zábavy a pustíte si třeba Unreal, najednou jste dětinský pětiletý blbeček, co ztrácí čas na počítači. Takže pojďte vstoupit opět do videa, proč byste se těmhletem věcem měli snad věnovat. Tu krátkou odpověď
Protože chcete, už jste slyšeli, takže pojďme to zítra trošičku komplexnějc. Videohry a doplňkově wargaming, protože se prostě cítím, že to tady chci přidat do toho, jsou interaktivní zábava, to znamená, že nejste pouze pasivním sledujícím, ale aktivně se do toho zážitku zapojujete. To znamená hned několik věcí. Budete rozvíjet nějaké smysly. Budete kraniálně, mozkově aktivnější. Ty hry před vámi budou dávat nějaké problémy, které budete muset vyřešit. Podle žánru budete pracovat na svých reflexech, strategické myšlení, ekonomicko-matematické myšlení, nebo prostě pojedete nějaký jednoduchý antistres. Potřebujete si vylepšit zkažený den? Hop tam! Chcete nějaký pořádný příběhový zážitek, kterýho se účastníte? Máme! Chcete nějakou hardcore realistickou simulaci, dejme tomu třeba leteckých soubojů? Taktéž máme! A nejenom druhou světovou, koukám se na tebe, DCSko. Stále dnes bohužel existují lidi, kteří tyhle ty herní žánry odsoudí automaticky jako jeden velký celek, naprosto nechápajíc, že jejich podstata je i v žánru, zpracování, tématice a každé té jedné podkategorii, kterou byste teďka mohli říct. Ne, opravdu, first person střílečka není to samé jako real-timeová strategie. Nebál bych se říct, že real-timeová strategie není ani to samé jako tahová strategie. Závodní hry, sportovní hry, letecké simulátory, a nebo třeba walking simulátory, expozice, lovecké hry. Všechno máme a rozhodně by to všechno nemělo být zameteno pod jeden koš. Nebo do jednoho koše, I don't know. Schválně vynechávám tu kategorii her, na kterou nás všichni odkazují a čím nás všichni soudí, ale vůbec se jí nezúčastňujeme. Ano, já vím, oni existují i hry pro děti, jakože vyloženě pro děti, jednociferný věk děti. Benefituju, že nikdo z nás tady, co posloucháte tohleto video, tyhle ty hry nehrajete. Já prakticky nedokážu ani vyjmenovat jednu. Ale vždycky, když jdu kolem JRCčka, tak je tam speciální sekce dětské hry. A nemám nejmenší tušení, co jsou zač, a poslední dobou se i bojím na ně podívat, protože... No, víte, jak je to dneska s groomery. Asi bych se hodně zhnusil, kdybych viděl, o čem jsou dnešní dětské hry. Tímto bychom vlastně mohli celou kapitolu hraje žery, to znamená, že jsi dětinský, uzavřít, protože ne, já opravdu nehraju hry pro děti. Většina her, mimochodem, má ESRB rating 17 a výše. Což automaticky ze strany normíku se na vás povolí další kritika, když řeknete, že hrajete hry pro dospělé, protože to automaticky pro ně znamená, že hrajete pornohry. Což taky nehraju, protože jsem konzervativní člověk a na tyhle obludárny mě opravdu nepřijde. A použiji takový citát, který se mi teďka automaticky vymyslel v hlavě. Hraju Doom, protože v reálu nemůžu genocidovat démony v nádherně násilném eposu. Nehraju erotické hry, protože sex je skutečná věc. Verstehenzi? Když už jsem zmínil ten Doom, určitě si vzpomínáte na podobné video, které jsem tituloval doslovně Proč je násilí ve hrách dobré? A to je jedna z věcí, proč lidi taktéž hrají hry. To skvělé odreagování s často přehnaným násilným kontentem, jako má třeba právě Doom, nebo všemi dobře slavný a Jackem Thompsonem velmi často zmiňovaný Mortal Kombat, slouží k perfektnímu psychickému filtru a vybíjení si agrese na fiktivních charakterech. Já vím, musím zmínit fiktivní, protože dnešní umpalumpové nedokážou rozeznat rozdíl mezi realitou a videohrou. Podobně jako nedokážou rozlišit skutečný život a Twitter. Mimochodem k té oblíbené poznámce anti-gamerů, to jsem si teďka vymyslel, ale prostě to prostě lidi, co nesnáší koncept, že někdo hraje hry, je tvrdit vám, že jakožto gamer si nikdy nenajdete svoji drahou polovičku. Jenom teďka dodávám, že tohle je historicky nejvyšší stropový okamžik percentuálně hráčů, kdy se jim věnují ženský. Udělejte s touto informací přesně, co chcete, králové. Ale bacha, ty idioti ve statistikách do toho připočítají mobilní hry. Takže se ujistěte, že není tlustá. Díky vysoké rozmanitosti typů her, které můžete hrát, samozřejmě můžeme je rozdělit třeba na singleplayerové a multiplayerové hry. Ty singleplayerové, které preferuju hrát, když potřebuju totálně vypnout, protože si v nich určuju tempo, svoje vyčerpání a mozkovou nálož sám, jsou ideální po těch 12-16 hodinových šichtách, hezky doma, úplně na klid, se zasnutýma světlama a sluchátkama v hlavě.
Ty multiplayerové ovšem nabízejí úplně jiný svět a samozřejmě můžu všem možným lidem doporučit, hlavně v kooperativní sféře, protože co si budeme, gaming po těch dekádách onlineového hraní zdegeneroval spíš do megatoxického hábitu poučování ostatních bez pořádného vysvětlení, napadání všech okolo sebe a tak dále. Nicméně, třeba simulátorové party nebo Deep Rock Galactic party, Arma party a tak dále, jsou ty nejlepší bandy, se kterými můžete nějaké hry hrát. A jak už to přirozeně bývá, když si najdete partu na jednu hru, ta parta vám vydrží do všeho možného ostatního. Kdo ví, třeba jednou potkáte v kámoše na život, začnete spolu chodit na pivko. A opět mý drazí králové, mám kamaráda přímo tady v Kutné Hoře, který potkal svoji ženskou ve hře a dneska spolu už mají dvě děcka. Multiplayer je v tomhle dostatečně čarovnej. Asi jste slyšeli i ty zajímavé historky, zejména ve World of Warcraft, myslím, a v EverQuestu, otazník, vykřičník, že se tam pár budoucích manželských párů opravdu setkalo. To je kouzlo gamingu. Jasně, můžete mi oponovat, že tohle se někomu stalo v book clubu, ve sportovním družstvu, v orchestrech, já mohl bych vyprávět. Já jenom říkám, rozhodně z toho neberte hraní her jako výjimku, protože se to tam stát může. Není to tak pravděpodobné, protože k těmhle věcem je často potřeba fyzický kontakt, ale já nevím kam s tímhle s tím segmentem jdu, takže se pojďme přesunout dále. Jenom věřte, že všechno je možné, dokud máte dost chloroformu. No prdele, tohle, a ne, to nevystřihnu. Věc, kterou lidi používají proti hrám a je bohužel co nejvíce pravdivá z těch, co jsem tady zmínil, je samozřejmě vybudování si totální závislosti na hrách. Viděli jste to v České televize i na TV hovna. Tenhleto sociopatologický jev je skutečnou věcí a můžete v teenage letech a někdy i dříve najít děcka, který prostě nemůžou vypnout ten komp a vyrazit někam. To je ovšem věc sebedisciplíny a záleží hodně na rodičích, jak to děcko vedou. Já se v 90. měl povolený 2 hodiny denně. Myslím, že spousta z mých vrstevníků, narozených v Československu, by souhlasilo, že tak nějak to mělo, pokud se samozřejmě dostali k počítači ve svých věcích. Já měl výhodu, že jo, táta dělal pro Teslu a Saturn projekt, takže komp byl doma hnedka. Jakmile železná opona padla. K závislosti tedy takto. Hry jsou skvělý, hry jsou boží, když si je umíte vybrat. Když umíte profiltrovat tím trashem, může to být number one koníček, který máte. Ale, jako se vším, jako s dobrým jídlem, s rychlýma autama a lehkýma holkama, nic nepřehánějte. Čeho je moc, toho je příliš a všeho moc škodí. Abych tady neopakoval tyhle si známý citáty, při kterých pravděpodobně už cringujete, opravdu nechcete vypadat jako ten stereotypní moderátor Discordu nebo administrátor Redditu. Je to odporné, odpudivé, nechutné, smradlavé a upřímně hodné odstřelu. Častokrát velkorážní puškou, když ty postavičky vidím. Pořád musíte pochopit, že hraní her je považováno za luxus. Luxus, který se dovolíte, když ten volný čas máte a odměňujete se tím za vaši poctivou práci, protože ty hry něco stojí. A to jsem nepředpověděl v době, kdy jsem dělal to původní video. Budou stát ještě víc. Standardem se stává $70 nyní od původních 60. Takže neber to tak, že celý váš život je definovaný hraním. To samozřejmě ne. Ale je sakra dobrý je prostě na tom kompu mít. Nebo na noťasu, je to přece jenom přenosný PC. A samozřejmě nezapomínám na konzolisty, který přežívají jenom díky exkluzivitám. Takže doufám, že tím to víte. Jak reagovat na ten velmi nesympatický komentář o závislostech? Hele, vždycky můžete toho dotyčného odpálkovat, tím je lepší, než kdyby chlastal a bral drogy. A doufejte, že vám neodpoví, že to můžete dělat během hraní těch her. Další velmi vzácná upozorňuji věc, proč dělat gaming, je samozřejmě potenciální vzhlížení k budoucí kariéře v gamingu, jako herní vývojář, QA tester, animátor, všechny možné pozice, co tohleto může držet. To vám ovšem musím říct, že dělat hru je daleko složitější, než třeba natočit film. Žádá si to opravdu bezesné noci kódování, vysokou matematickou mysl, schopnost multimanagementu, time managementu a všechny složité podnikatelské rysy mimochodem. I když jste třeba jenom zaměstnanec. To je ovšem vývojařina. Což moc dobře vím, několik lidí, co sleduje Tark, momentálně podniká. Další varianta je kariérní gaming, ten se dá dělit zhruba na 2 kategorie v moderním světě.
pro gaming, neboli doslova, a nerad to používám to slovo v tomhle vztahu, ale sportovec v e-sportu, kdy se stanete někým, kdo hraje vybrané hry pro opravdu silný profit, sponzorství a všeobecnou slávu v dané kategorii. Jo, OK, ale tolik jich na světě zase není. No a varianta druhá, na kterou tady koukáte, je tak trochu, co jsem s tou udělal já, a to je mít kariéru v multimediálním publishingu. Já dělat videa na YouTube, já dělat streamy na Twitch, to jest multimediální publishing, content creation, tvůrce obsahu. Konzumujete nyní můj obsah právě teď, jak to slyšíte. A vzhledem k toho, že tohle je 12. rok, to dělám, tak bych řekl, že se mi to povedlo. Takže technicky za to já jsem taky profesionální gamer, protože direktně z hraní her a povídání o hrách dostávám prachy. Od svých zákazníků, lomeno posluchačů, lomeno sledujících, říkejte si, jak chcete. Mimochodem, ty platící jsou nejlepší, Piky a Patreon. Dostávají všechny videa s předstihem než široká veřejnost. Ale nebojte, nic nedávám za paywall jako někteří rádoby kreatoři. Co jsem, abych se opičil po každým? Nejsem evropský politik. Já si rád vymýšlím věci podle sebe. Pojďme se vrátit k hlavní myšlence opět tohle z toho videa a toho historického předchozího. Proč byste teda vlastně měli hrát hry nebo věnovat se wargamingu? Za mě osobně? Vždyť je to naprosto skvělý. Poznáte, co to je pravá lidská tvořivost. Uslyšíte jedny z nejlepších soundtracků na téhle planetě, neironicky myšleno. Zúčastníte se některých jedny z nejlepších napsaných příběhů. Budete budovat strategické myšlení, ekonomickou správu, zbystříte reflexy a možná se i něco naučíte, tolik historických her, co tady je. Samozřejmě tohle to všechno platí, přátelé, všechno tohle to platí pouze, pokud nebudete hrát trash hry. Když se budete hrabat odpadkama, tak si nikdy zálibu v gamingu nenajdete. Což je možná také problém těch lidí, co gaming odsuzují. Narazili jenom na ty špatný kusy. Kdo vyzdvihuje dneska Call of Duty jako to nejlepší, co je? Vždyť je to totální trash už mnoho let. Naučíte se tam něco, ani o zbraních nic, jsou to všechno fiktilizovaný modely. Příběh? Trash, garbage. Ale co takové původní Baldur's Gate jako fantasy epos? Dragon Age, Mass Effect jako science fiction epos? To jsou zážitky. Unreal z roku 1998, klasický Doom, 2016 Doom a Doom Eternal. To jsou zážitky. Souls hry přece, přátelé, to je něco, co definovalo žánr a rezonuje herní historií. To je můj jenom konkrétní malý výběr. Pokud byste chtěli pořádný výběr her, tak mám na kanále video ze září 2017, které jsem nazval Top 20 Turfult her, čili mých 20 nejoblíbenějších her. Pravda, přibylo by jich tam pár za tu dobu, ale ještě se necítím, že bych měl dělat něco jako remake toho videa pro nově zahrané hry. Každá jedna z nich, co tam je, za to stojí. A chcete-li hyperverzi toho, co tady nadhazuju, tak samozřejmě mám sérii videí z 80. let, z 90. let, prvního a druhého desetiletí 21. století. A tam už si sakra ty hry musíte vybrat, protože kumulativně v těch videích je to několik stovek her, co vám doporučuju. Tohle z toho by je krásný, tohle z toho by je nádherný, a když ho konzumujete tak, jak by to bylo považováno za rozumné, tak na to budete mít i pěkný vzpomínky, protože hej, vzpomínky na první hraní Diabla na přelomu tisíciletí, suprový. První hraní Dooma, sotva pamatuju, ale bylo to skvělý. Moje první Need for Speedy, hot damn, první Quake, oh yeah. Hlavně, opravdu nejlepší vzpomínky v 90, když si to takhle beru, byly na Tiberian Sun. Jo, a StarCraft 1. Ale nebojte, takovej Ace Combat 7, který je relativně mladá hra, na ní se vzpomíná taky pěkně. Nebojte se, i když vychází garbage za garbagem, nedokončený hry, neoptimalizovaný, tak pořád, zejména díky nezávislé scéně AKA, zahrajte si novej remake System Shocku. Dostáváme přesně to, o čem ten gaming je. A myslím, že těchto 20 minut perfektně stačí na to, abyste se ubránili nějaký skrutinizaci, proč hrajete hry, nebo hrajete deskovky, barvíte si modely a tak dále. Jednoduchá odpověď je, drž hubu, mě to baví. Dlouhá odpověď je, zbytek tohohle z toho videa. A řekněme, že i ty další videa, co jsem vám tady doporučil. Takže já myslím, že tady vás v tom nechám. Uvidíme se u dalšího videa, šalom, a nyní samozřejmě promo Piky a Patreonu, což jsou služby, kde lidé přispívají na tuto tvorbu, která je veřejně dostupná zadarmo, protože z reklam mám velký kulový.
abych mohl takhle tvořit dále. Teď jsem relativně vyhořelý a nenapadá mě o čem točit, tak mě napadlo připomenout tohletu důležitou věc, protože jsem byl právě blíže nespecifikovanými lidmi konfrontován, že co to dětinského dělá. Nože, tady to máte. Pohleďte nyní na zeď slávy těch, který umožňují, aby tyhle videa existovaly. Další budouce, šalom!